každý, kdo alespoň jednou viděl či četl něco z příběhu fantasy, které na svém kanále pravidelně probírám, ví, že hlavními postavami příběhu je trojice Harry, Ron a Hermiona. Samozřejmě, kniha je nazvaná Harry Potter, plus je vždy přidán nějaký podtitul, ovšem takzvané Golden Trio v podstatě nejde příliš rozdělovat, protože na všem důležitém kooperovali a prošli společně všemi nástrahami a nebezpečími, až se jim nakonec podařilo porazit nejhoršího černokněžníka v Británii, Lorda Voldemorta. Přesto však najdeme v příběhu pár momentů, kdy se hlavní trojice dostala do sporu a jejich vazby byly načas přetrhány. V dnešní magické sedmičce se tedy podíváme na situace, kdy se jinak pevná trojice rozdělila, ať už to bylo z jakéhokoliv důvodu, a je jedno, kdo byl tím, který se s kamarády nebavil nebo byl odstrčen pro něco, co udělal a čím kamarády naštval. Pokud si ještě stále nejste jistí, o čem se budeme bavit, sledujte dál, určitě si spoustu těchto situací sami vybavíte, jakmile o nich budeme mluvit. Hermiona, nesnesitelný šprt. Musím se přiznat, že najít 7 momentů nebylo zas tak snadné, ovšem chtěl jsem zachovat formát žebříčku se 7 body, jak tomu bývá pravidelně, a tak jsem se rozhodl zařadit i období, kdy vlastně ještě nemůžeme mluvit o trojici kamarádů. Ve vlaku se Harry v podstatě hned zpřátelil s rudovlasým Ronaldem Weasleym. Rozhodně ale neměl tak pozitivní názor na Hermionu Grangerovou, která se tam objevila při pátrání po Nevillovu žabákovi. Působila jako klasický šprt a i později strkala nos do věcí, které se měly týkat právě jen Rona a Harryho. Dokonce se k ním připojila při jedné noční toulce, přestože se jí o to nikdo neprosil. Byla evidentně inteligentní, ale to, jak měla naspaměť načtené veškeré učebnice a neustále pochlebovala učitelům, příliš nelahodilo většině studentů. Hermiona to vnímala a když zaslechla Ronovu poznámku, ta holka je na mou duši hrozná, definitivně jí to zlomilo a schovala se na dívčí toalety ve sklepení, kde hodlala probračet celou slavnost k předvečeru všech svatých. Nevěděla tak, že se v její blízkosti pohybuje troll, před kterými Harry s Ronem nakonec zachránili. Pravda tedy je, že by se s ním utkat nemuseli, kdyby ho prve nezamknuli právě do zmíněné umývárny a Hermionu tak na krátký čas uvěznili. Tato situace se však ukázala jako zážitek, který trojici zblížil natolik, že se stali nejbližšími přáteli na celý život. Kulový blesk. Že Hermiona nikdy nedokázala pochopit, jak je fanfrpál důležitý, chlapce štvalo pravidelně. Když však způsobila, že Harry přišel o své nové koště jen pár hodin poté, co ho objevil v balíčku k Vánocům, znamenalo to naštvání obou chlapců, kvůli kterému se s Hermionou dlouhou dobu nebavili. Harry o koště přišel při prvním zápase s Mrzimorem. Kvůli mozkomorům spadnul z Nimbusu 2000 a ten poté narazil do vrby mlátičky, no a ta ho rozšípala na třísky. Harry pak váhal s nákupem nového koštěte. Problém za něj vyřešil neznámý dárce, který mu pod stromeček poslal kulový blesk, nejlepší koště na světě. Nebyl u něj žádný lístek, vzkaz ani jméno. To samozřejmě přišlo zvláštní Ronovi i Harrymu, nějak jim to ale nebránilo v tom se chystat na první let na tomto koštěti. Za to Hermiona byla přesvědčená, že koště Harrymu poslal Sirius Black a že je to past. Nahlásila tuto skutečnost profesorce McGonagallové a ta po prohlédnutí dárku rozhodla, že musí být kulový blesk kontrolován, takže Harry najednou zase neměl koště. Kvůli tomu se s Hermionou oba chlapci přestali bavit a dělali, jako by byla vzduch. To bylo pro Hermionu velmi náročné, protože v tomto roce navštěvovala všechny dostupné předměty, i díky obraceti času, měla hromadu domácích úkolů a ještě přišla o přátelé. Nakonec se ale i tahle bouřka přehnala, když ředitelka nebelgijské koleje Harrymu oznámila, že mu koště může vrátit, protože je v pořádku. Hned potom se rozhodli s kamarádkou usmířit. Jenže jejich vztah téměř okamžitě narušil jiný problém, který si rozebereme v následujícím bodě. Křivonožka versus prašivka. Už od začátku tohoto školního roku se Ron s Hermionou dostávali do sporu. Slečna Grangerová si totiž na příčné ulici pořídila nepříliš hezkého kocoura Křivonožku a ten neměl příliš pochopení pro Ronovu krysu. Ron tak Hermionina kocoura častoval nadávkami a snažil se ho vždy držet co nejdál od svého mazlíčka. Kdyby věděl, že Křivonožka po něm jde kvůli tomu, že poznal, že se nejedná o obyčejnou krysu, ale přeměněného kouzelníka, určitě by hned od počátku měl ke kocourovi lepší vztah. Celý školní rok se tak točil i kolem strachu o prašivčin život a Hermioně názor, že Křivonožka by neublížil ani mouše, Rona dráždil ještě víc. Dlouho se teda zdálo, že má Hermiona vlastně pravdu a byť se kocour snažil krysu získat, nikdy se mu to nepodařilo. Když však Ronald, zrovna po usmíření kvůli koštěti, dorazil do své ložnice, našel na posteli trochu krve. Prašivka byla pryč a okolo bylo jen pár chlupů. No a měl jasno, že Hermionin kocour sežral jeho miláčka.
upadl do deprese, byl na kamarádku naštvaný a odmítal s ním mluvit. Harry se snažil být prostředníkem a spor vyřešit, ani Hermiona ale nehodlala ustoupit a odmítala zodpovědnost za svého kocoura. Trojici nakonec usmířila až situace kolem Hagrida a Klofana, protože Hippogriff měl být definitivně popraven, a to přímo na školních pozemcích. Proto se Harry, Ron i Hermiona za Hajným vypravili, aby mu alespoň trochu ulehčili tento příšerný den. Vedlo to k další pozitivní věci, v Hagridově domě se totiž našla krysa a nebyla to žádná jiná než prašivka. Usmířená, ale zděšená trojice pak dům opustila, aby nemusela sledovat, jak Klofanovi Cad McNair má setnout hlavu. Cestou do hradu se však stalo tolik věcí, že to změnilo život jim, ale nakonec i Siriusi Blackovi, Remusovi Lupinovi, Petru Pettigrewovi a jeho útěk byl předzvěstí toho, s čím se kouzelnický svět musel potýkat několik následujících let. Harry šampionem turnaje tří kouzelníků. Když se studenti v Bradavicích dozvěděli, že je čeká napínavá a zajímavá soutěž, turnaj tří kouzelníků, a oni ji budou moci během celého roku sledovat, panovalo obecné nadšení z této situace. Příjezd studentů z Krásnohůlek a Kruvalu byl velkolepý a to samé platilo o večerní slavnosti. Jediné vrásky některým udělal fakt, že šampionem školy se může stát jen dospělý kouzelník, a to vyřadilo ze hry hned několik studentů Bradavic, kteří se chtěli přihlásit. Třeba Freda a George. Dokonce i jejich bratr Ron byl silně lákán slávou a výhrou 1000 galónů, které mělo vítězství v turnaji přinést. Nic nenasvědčovalo tomu, že by mělo pro Golden Trio dojít k nějakému překvapení a po určení šampionů všech tří škol se zdálo, že je čeká příjemný rok. Jenže z ohnivého poháru vyletěl ještě jeden lístek se jménem Harry Potter. Sám Harry byl šokován a nechápal, jak se to mohlo stát. Najednou se stal podvodníkem pro celou školu, kromě studentů Nebelvíru z jeho účasti neměl nikdo radost a i mezi jeho spolužáky se našli takoví, kteří mu účast nemohli odpustit. No a mezi takové patřil i Ron. Hermiona naopak okamžitě podle Harryho šokovaného výrazu ze slavnosti poznala, že se nepřihlásil. Ron si v hloubi duše určitě také nemyslel, že by se Harry přihlásil, ale jeho žárlivost a pocit méněcenosti převážily a s Harrym se přestal bavit, což čtvrtého šampiona turnaje velmi trápilo. Hermionu měl rád, ale zdaleka s ní nebyla zábava jako s Ronem. Tento rozkmotřený vztah a také trochu negativní atmosféry ve škole nám tedy nabídnuli období, kdy Harry trávil svůj čas většinou jen se svou kamarádkou a také jsme díky tomu dostali známou scénu od jezera zakončenou Hermioniným výkřikem Nejsem sova. Ron se ale později Harrymu omluvil, a to poté, co spatřil první úkol, kde se musel potýkat s drakem. Bylo mu jasné, že mohl snadno o svého kamaráda přijít na dobro, a také to, že Harry by se dobrovolně sám takovému nebezpečí nevystavoval. Malérů, starostí a problémů měl i bez turnaje více než dost. SPOŽUS. Jak už jsem zmiňoval, rozhádané trio nebyla zas tak obvyklá situace, takže si trochu pomůžu i tím, co se dělo kolem Společnosti pro ochranu životní úrovně skřítků, kterou Hermiona založila poté, co zjistila, jak špatně je podle ní s domácími skřítky nakládáno. Harryho ani Rona však její nadšení a zapálení pro věc příliš netěšilo, protože se je neustále snažila zapojovat do svých plánů na rozšíření této organizace. Vždy, když se do toho pustila, snažili se Harry a Ron co nejrychleji zmizet, změnit téma nebo se jakkoliv vyhnout Hermionině přítomnosti. Zašlo to tak daleko, že později Hermiona pletla oblečení pro skřítky, které nastražila po celé společenské místnosti Nebelvíru, aby tak dostala skřítky na svobodu, i když oni sami to vlastně nechtěli. S tím zásadně nesouhlasil Ron a ani Harry. Nakonec jí to ale nerozmlouval ani jeden, protože se Harry dozvěděl, že vše, co uplete, si bere doby, jelikož ostatní skřítky její nástrahy urážely a odmítali místnosti uklízet. Obecně se ale Spožus stával prostředkem ke konfliktu mezi hlavní trojicí a proto jsem se ho rozhodl do videa zařadit. Lonánek a levandule. Vztah Hermiony a Rona byl často napjatý, ale to všechno vlastně směřovalo k jejich budoucímu opravdovému vztahu. Tak nějak na sebe vzájemně žárlili, ale nedokázali dát najevo, kam se jejich city ubírají. Hermiona třeba zmanipulovala konkurs na brankaře Nebelvíru, když očarovala Ronova konkurenta matoucím kouzlem. Ron však nakonec ze své pozice v týmu neměl takovou radost a byl neskutečně nervózní ze zápasu se Zmiozelem. Proto mu Harry chtěl dodat sebevědomí a narafičil to tak, že si Ron myslel, že pozřel lektvar štěstí. Když po zápase Hermiona oba konfrontovala, Harry ukázal zapečetěnou lahvičku. Místo usmíření dvou kamarádů se ale Ron urazil, protože Hermiona podle něj tvrdila, že chytal dobře jen kvůli elixíru. Navíc se na oslavě po vítězství v zápase dal Ron dohromady s Levandulí Brownovou, která se na něj už delší dobu dělala zálusk.
To pochopitelně Hermionu zdrtilo a následně, jak to ženy dokonale umí, začala dělat Ronovi na schvály. Třeba na Křiklanů večírek pozvala jeho konkurenta z konkurzu McLagana, čehož ale sama později litovala. Ron si ale vztah s Levandulí dlouho neužíval a velmi brzo z něj chtěl uniknout. A nakonec se mu to podařilo, aniž by vlastně sám musel něco vědomě udělat. Poté, co se omylem otrávil v Křiklanově kabinetu, za ním totiž Levandule přišla na ošetřovnu. No a on ze spaní nešeptal její jméno, ale Hermionino. A nejen, že tento moment ukončil jeho vztah s Levandulí, ale dá se říct, že nadobro potvrdil, jaký vztah v budoucnu bude mít s Hermionou. Ronův odchod kvůli Vitaalu. Když se hlavní trojici v posledním díle podařilo získat Vitaal na ministerstvu kouzel, měli v plánu se vrátit na Grimoldovo náměstí 12, které se od jejich útěku ze svatby Billa a Flair stalo jejich novým domovem. Jenže nedopatřením přenesli do sídla Blackových i smrtějeda Yaxleyho. Bylo tedy jasné, že už se tam nemohou vrátit, a tak přebývali ve stanu v lese. To jim samozřejmě život komplikovalo. Jednak neměli zdaleka takové pohodlí, Ron byl stále zraněný od štěpem, a především jim zoufale scházelo jídlo, které se snažili opatřovat, jak se dalo. Les však kromě pár nepříliš chutných hub mnoho nenabízel, takže se na nich strádání velmi rychle začalo podepisovat. Nejvíce nedostatkem jídla trpěl Ron, který byl z Doupěte a Bradavic zvyklý na pravidelný servis. No a největším úskalím byl Vitaal, který trojice nosila na prsou. Sice se v jeho nošení střídali, ale jeho efekt byl na jejich chování patrný. A opět největší vliv měl právě na Rona. Ten byl podrážděný a naštvaný na celý svět. Navíc měl pocit, že se mu Hermiona s Harrym odcizují, ba dokonce, že mezi nimi vzniká nějaký vztah. Různé nepříznivé okolnosti nakonec vyústily v hádku, ve které Ron Harrymu vyčetl kde co. Třeba i to, že očekával, že má jasný plán, že jsou stále na jednom místě, zničení Vitaalu a Voldemorta se neblíží a rozhodl se od svého kamaráda odejít. Hermiona to však odmítla. A tak to byl nakonec jen Ron, který odhodil přívěšek s Vitaalem a přemístil se kdo ví kam. Harry s Hermionou tak několik dalších týdnů trávili jen spolu, zdrcení z Ronova odchodu, jehož jméno vlastně vůbec nevyslovovali. Nakonec se ale mladý Weasley vrátil právě včas, a to díky dědictví od Albuse Brumbála. Zatemňovač totiž jednoho večera dokázal Rona přemístit tam, kde se Harry právě pokoušel vylovit meč Godrika Nebelvíra z jezírka. No a ještě, že tomu tak bylo, protože Ron svého kamaráda vytáhnul právě včas, aby se neutopil, a pak to byl právě on, kdo Vitaal mečem probodnul. Dozvuky svého odchodu ale Ron ještě pocítil, a to právě ve chvíli, kdy se setkal s Hermionou. Ta ho kromě nadávek zasypala i ranami a vyčetla mu mnoho. Situaci však nakonec uklidnila ta dobrá zpráva, že je Voldemortova duše zase o dílek menší. Já doufám, že se vám dnešní video, kde jsme se podívali na momenty, kdy se naše hlavní trojice rozhádala, líbilo, a pokud ano, dejte určitě like a odběr. Vzpomínáte si na nějaký další moment, kdy se trojice nebavila? Můžete to napsat dolů do komentářů. Rozhodně můžete zmínit i nějaké drobnější hádky, které já jsem vlastně ve videu také využil. Pro dnešní video na kanále už je to všechno a já doufám, že se zase uvidíme u magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.